Ve středu 15. června proběhl na prvním stupni základní školy Tomáše Garrigua Masaryka v Bílovci olympijský den. Všechny děti, které byly ten den přítomny ve škole, a bylo jich 122, se rozdělili do 5 družstev podle světa dílů. V každém družstvu byly děti od 1. do 5. třídy. Všichni víte, co znamenají olympijské hry. Tentokrát soutěžíte za svůj světadíl. Ať máte jakoukoliv barvu pleti, váš světadíl je dneska pro vás důležitý. Protože už jak to bylo u mušketýru, jeden za všechny, všichni za jednoho. Budu se snažit o co nejlepší výsledek a pokud to někomu v mém družstvu nepůjde, tak ho spíše pochválím a budu ho hecovat k lepším výsledkům, nebudu mu nadávat. Protože vy jste tým, vy držíte spolu a vy spolu bojujete. Ne proti sobě, ale spolu. Takže tímto zahajuju olympijské hry. Půjdeme pochodem přes město. Půjdeme pochodem přes město. Jak se budete chovat, uvidí celé město. Od školy na Slezském náměstí, kde proběhlo slavnostní zahájení, olympionici zamířili na sportoviště na Ostravské ulici. Ve sportovním areálu za hlavní budovou školy děti soutěžili v těchto disciplínách. Hod granátem na dálku a hod bramborem na cíl. Běh na 20 metrů, štafeta celého družstva a skok daleký. Celé dopoledne bylo slyšet povzbuzování a veselý křik dětí, které bojovali v duchu fair play. Na závěr olympijského dne proběhlo slavnostní vyhodnocení nejlepších sportovců. Pojďte si probovat.